Dobrý den, máme zde Toyota RAV4, rok výroby 2005, je v tom 2 litr diesel označený jako D4D, výkon 85 kW, najeto 236 000. My se společně teď v tomto videu podíváme na detailní stav toho auta, povíme si zejména o kosmetice, o mechanickém stavu, otevřeme si motor, nastartujeme si to. Potřeboval jsem s tím vyjet do prostoru a před chvilkou jsem to tady startoval, po týdnu stání, chytlo to na otočení klíčem, motor šel okamžitě hladce a tiše, bohužel jsem to nenatočil. Nicméně každý, kdo přijede na auto, tak ho má vždycky studený, nikdy to nestartuju a většinou to právě bývá víc jak 24 hodin. Nejméně 48, většinou to spíš bývá jakoby ten týden, protože lidi jezdí většinou na víkend, takže tak a já to auto většinou v pátek jakoby dám na internet, zaparkuju tady a už se s ním pak jako nejezdí. No to nic, na okraj. Takže začneme rovnou tou kosmetikou a musím říct, že to auto rozhodně nikdy nejezdilo v terénu, ale nese nějaké stopy užívání. Koroze bych řekl 0, ukážeme si pak jakoby hlavně spodek, ale za mě je to jako zachovalý kousek. Takže jdu rovnou na tu kosmetiku. Auto je hezký, ale můžete si prostě všimnout, když tomu přijdete navíc na méně jak půl metru, že prostě není nový, no, z roku 2005, to znamená dneska rok 18 let. Táhne mu na 19, že jo, tak prostě na tom něco musí být. Ale jako v kostce je to prostě velmi, velmi slušný stav, nadprůměrný, bych řekl, jo. Já nevím, na co tady vidím, dolíček maličkej. Já nevím, na co tady upozorňovat, já jenom chci, abyste vy viděli, jak to auto prostě vypadá v reálu, než se rozjedete, abyste nebyli pak naštvaný, anebo já, abych tady pak prostě, všichni ztrácíme čas, to jsem chtěl říct, jo, takže tohle to dokáže spoustu věcí odbourat. Jdu dál, zadní dveře, co k tomu říct, no, tady na tom není asi jako nic, zde taky ne, auto má prostě pár dentů, pár škrábanečků, nic velkého, nic hlubokého nikde. Prosím. Jo, tady třeba stojí asi za zmínku tenhle, ale leštička by ho jako pobrala, já jsem to auto jenom umyl a nic víc jsem s tím dál nedělal, takže je to prostě k tomuto přejet leštičkou a víc jak 80% toho zmizí, třeba tohle je jako hlubší škrábanec, o něm bych nerad tvrdil, že by zmizel, ale všechno se to na té kameře jeví mnohem větší, než v reálu je, když od toho odstoupíte prostě na víc jak půl metru, no už půl metru se to ztrácí. Takže tak, já jenom chci, abyste viděli prostě všechno. Tak, jo, tady prostě největší věc na tom autě je asi na předním nárazníku, kdy je patrný, že to dostalo někdy nějakou ránu sem. Tohle to tady vzniklo, takhle je to zapravený, ale ten nárazník je originál, takže každý si může od toho jako odvodit, jak asi velký ten náraz byl, přičemž originál jsou i obě světla, takže to nebylo nic velkého. Auto je odzkoušený na 400 km, kdy jelo po ose domů a plus se tady s tím 200 km jakoby najezdilo. Teď s tím jedu ještě doplnit klimu, protože já už jsem ji teda jednou jako doplnil, bohužel tam nebyl problém v tom chladivu, ale problém byl v klimačidle, který už je v tenhle moment vyměněný. Bohužel předpokládal jsem, že to je jako koncern, který na sobě má zpětný ventil. Když se odšroubuje tohle čidlo, to už je to vyndaný, tady se kupovalo originál nebo neoriginální díl, ale nicméně je vyměněný. Bohužel to nemělo zpětný ventil, 400 nebo 500 gramů chladiva z toho tady vysyčelo do vzduchu, no, tak to mě trochu mrzí, jedu to nechat naplnit znovu. Jdu dál na tu kosmetiku, jdeme se podívat teď společně na spodek toho auta. V těch podbězích, tam už jsem dělal nějakou fotku, není prostě nic. Tohle to není nic, tohle to je možná snad i bahno. Jo, tady opravdu není žádný jako problém, stejně tak to vypadá i dole, tady, jo, to jsou prostě... Za ty léta je to absolutně v pořádku, takhle vypadají 3letý Superby, vypadají i hůř Passaty Superby.
Tady nic není. Samozřejmě, kdyby se to před zimou vyvoskovalo, tak by to bylo parádní. To stejný platí zde. Tady si můžeme všimnout, že je původní hrana toho prahu, tady jsou původní ty svárové body, jsou tam úplně všechny, není tam nikde žádný kit, na to chci upozornit. To znamená, že tam nebylo nikdy nic zapravováno a opravdu jediný, co by to potřebovalo, je nějaký vosk před zimou. Tohle to není opravdu koroze, jo? Protože tohle je nápravnice, opravdu silný materiál a je tady pouze vrchní barva sloupnutá. Zde fakt jako není žádný problém. Jak už jsem říkal, takhle vypadají 2-3 letý Superby. To stejný platí prostě pro celý auto. Já bych řekl, že to není zrezlý, je to v nadprůměrném stavu, nedostávalo to nikde žádnej kouř. To je pravej zadní podběh. Jo, zde nic, prostě paráda. Jo, rezerva tam je, i k tomu kryt většinou nebejvají, nebo to bývá vybydlený. Jo, tady opět to povrchovka, to prostě když se vezme jenom smírkem natře odrezovačem a znovu zatáhne buď tímhle gumákem nebo ideálně voskem, nebudou s tím problémy, to auto není zrezlý. Tak, abych se neopakoval, tak přejdu a teď, abych hlavně nezapomněl, tak půjdu rovnou dovnitř. Rozvody byly dělaný dovnitř, půjdu do motorového prostoru, protože vám chci ukázat nový turbodmychadlo. Tak, zkusím si to nějak jednou rukou podržet a zaaretovat, tak se omluvte teď za ten záběr. Roztřesený, no se omlouvám. Výborně. Takže, zde si můžeme všimnout, že je úplně nové turbodmychadlo, originální díl, včetně podtlaku, což teda bych bral jako hodně pozitivní věc, co vám bohužel nemůžu ukázat, ale na autě bylo provedeno, je tam nová spojka. Já nevím, tady se to nedá přečíst, nicméně mám to napsaný, ve 200 tisících, zhruba tak, byly dělaný rozvody v roce 2020 září. Takže rozvody má to asi 30, to je taky nějakým způsobem v pořádku. Dále, já nevím, co bych tomu pověděl. Co se týče jízdní, mechanicky na podvozku, tak, jak jsem říkal, přijelo to po ose 400 km a nedalo se tomu vytknout vůbec nic. Když člověk zajede na nějakou louku, tak taky vůbec nic neslyší. Jede to rovně, nechá se s tím jet normálně po dálnici, spotřeba asi 6,4 litru, kombinovaně s tím, že člověk má lehkou nohu. Kdyby na tom stál, tak ta spotřeba bude v okolo 8. Technická nová, já nevím, co dál bych tomu povídal, přejdu dovnitř, ukážeme si interiér. Zde můžu ukázat, že opravdu není nikde poškozený, je atraktivní, opravdu nezničený, plně všude, střešní okno, elektrický nahoru a i do střechy, včetně rolety. Tak, výhřevy sedaček fungujou, centrál běží, tempomat funguje, klima bude dneska naplněná, bude fungovat taky, 4x okna, vše bez problémů. Já nevím, co bych tady k tomu dál povídal, ale můžeme si ten interiér ještě trochu zabrat. Tak, ty zadní sedačky jsou polohovatelné dopředu a nevím, jestli i v ose, ale vypadají, že jo. Pravděpodobně si ty sedačky nechají polohovat ve 2 osách dopředu a sklopit opěrák. Zajímavý. A pak i tímhletím stylem. Teď mi tam přikáží přední sedačka. Vzniká tam pak velmi pěkný prostor z toho kufru. Můžeme si ukázat, že je to opravdu nemalej kufr a má pěknou nákladovou hranu. Je to poměrně nízko a není tady žádná hrana. Prostě rovnou nakládáte do toho auta. Teď je to sedadlo, nevím, jestli je posunutý zcela vpřed, ale můžeme si ukázat, když to tady nějakým způsobem zaaretuju, bych nerad vypnul tu kameru. Tak, není to zcela vepředu.
Jo, to je hezky vidět, ale ten kufr opravdu, když se posunou obě ty sedadla, tak je dost velký. Vzadu si teda už asi nikdo nesedne, i když na tato sedačka je asi poměrně, jo, to je, abych to měl nastavený na sebe a měřím 186, takže v případě, kdy je posunuto úplně vpřed, no tak si tam sedne nepohodlně dítě, 6letý, jo, ale samozřejmě při posunutí sedačky zpět tady vzniká dostatek místa a dělá to z té ravky velmi víceúčelové auto, kdy se s tím nechá jet nějaký průměrný terén. Není to třeba jako Haldex od Škodovky, kdy to prostě na mokré louce stojí. Tohle to funguje trochu líp, je to skoro jak systém, on tam asi bude torzem, takže je to quattro Audi, by se dalo říct, a funguje to velmi dobře. Já jdu teď nastartovat. Upozorňuju, že jsme uvnitř, kde se ten zvuk blbě nese a ten mikrofon toho telefonu, té kamery to může zkreslit. Ten motor běží nádherně tiše, ale může se zdát zkreslený právě skrz ten mikrofon. Takže jestli vám to tak přijde, tak ne. Opravdu běží tiše a klidně. Není ohřátej, běžel 10 vteřin, popojil jsem, teď jsem ho nastartoval znova. Já nevím, co dál dodat. Myslím si, že se toho řeklo relativně dost. Doufám, že to minimálně jako obrázek o tom autě dostačuje a případně se těším teda na prohlídce, no. Takže těm, co to dokoukali až sem, děkuju za pozornost, je to každopádně informace pro ně. Jo, vinko. Kdyby někdo z vás chtěl vinko, tak já vám ho teď teda najdu někde. Kde má Toyota vinko? Tady. Naleďte se, kdyby někdo z vás chtěl vin. No, tak to ne. Tady je nečitelný a nebudu vás trápit ještě tím zvukem toho motoru, nebo nečitelný. Čitelný samozřejmě je, ale není to to. Helejte se, vin. Tak. Vypínám, ještě vám to tady takhle jednou to. Tak. Prosím, takže zde je vinko. To tam pak vrátím. Zaberu ještě takhle interiér. A tím se tedy loučím. Děkuji za pozornost. Naschledanou.